Parlamentní listy dne 18.9.2021 uveřejnili článek s názvem Kdo skutečně platí Babiše mladšího? Žantovský na stopě Loutkovodiče tohle znechutilo i Topolánka. Týden v médiích s Petrem Žantovským. Tiskový tým amerického prezidenta opakovaně zasáhl do veřejného vystoupení Joe Bidena a znemožnil tak, aby se televizní divácká obec dozvěděla, co si první muž Spojených států myslí. Prezident v Americe dnes není pánem Bílého domu, vyvozuje z toho Petr Žantovský a obává se ještě hlubšího stavu neokomunistického bezvědomí USA. V mediálním přehledu se zaměřuje také na dokonání přeměny novináře v propagandistu a politického nadháněče a pár slůvek věnuje i konci televizního radního, který umí sám sebe pochválit tak jako málo kdo. Událostí ze zámoří, která nemohla tento týden uniknout nikomu, kdo alespoň trochu sleduje sdělovací prostředky, Začíná pravidelný přehled nejzajímavějších informací ze světa médií. Byla to informace o tom, že tiskové oddělení prezidenta Spojených států přemýšlí za něj a jak si upravuje a rediguje jeho veřejná vystoupení. Konkrétně Toto se týká kauzy, kdy byl Joe Biden v přímém přenosu ze setkání s představiteli státu Idaho o vážných lesních požárech. V určitém okamžiku byl pan prezident z tohoto živého přenosu vypnut. K tomu vypnutí a odpojení se přiznal tiskový tým, konkrétně mluvčí Bílého domu, Žán Psakiová pro CNN s tím, že prezidentu Bidenovi nedoporučují, aby odpovídal na neplánované otázky, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský. Není to ale poprvé, to tež se dělo v případě, kdy vedl rozhovor s reportérem na téma, co udělá, pokud zůstanou v Afganistánu američtí občané i po datu, který stanovil Taliban jako nejzasší termín pro stažení amerických jednotek. To byla tehdy velice aktuální otázka a každého odpověď prezidenta Spojených států zajímala. Avšak televizní diváci si ji nemohli vyposlechnout. Reportér posléze přiznal, že mu Biden odpověděl a sdělil mu doslova. Budete první, Komu zavolám? Nevím, do jaké míry je to relevantní odpověď, ale není mojí povinností ani právem posuzovat odpovědi prezidenta Spojených států. Mě na tom zajímá samotný fakt, že je tu někdo v situaci loutky v rukou nějakých tiskových referentů svého úřadu, přiznává mediální analytik. Po titulek, prezident USA si nemůže dovolit říkat, co si myslí. Trochu mu to připomíná ono známé Vrtěti psem z onoho geniálního filmu. Ten popsal v podstatě velice přesně byť zdánlivě v nadsázce mechanismus, jakým se buduje americká geopolitika, jakým způsobem se lže, vymýšlí, okrajuje nebo zcela zastírá pravda. Film to sice udělal formou satirickou, byť s tragikomickým vyústěním, ale v podstatě je to velice přesná ukázka toho, co se v Americe považuje za běžné. Joe Biden je prezidentem sporným od samotného začátku. Víme, že se okolo jeho zvolení vedla velká diskuze, velký boj vůči proti kandidátu Trumpovi a že Biden je takový vytrucovaný prezident. Tak teď si můžeme klás otázku, proč tento vytrucovaný a s velkou péčí prosazený prezident je dnes v roli loutky, která vysí na špagátcích nějaké psakiové nebo někoho takového, poznamenává Petr Žantovský. Odpovědi na to mohou být různé, včetně toho, že už to je pán ve vyšším věku, a někdy mu ujíždějí slova ve směru, který není žádoucí. Teď nemyslím, že by vyzrazoval nějaká tajemství, ale že si ve svých projevech plete své potomky z prapotomky a má takové intelektuální výpadky, co kazí pověst vytrucování jeho prezidentury. Ale hrozí to, co Psakiová jinými slovy řekla, že by si Biden nemohl dovolit říkat, co se myslí, protože to kazí politickou doktrínu Bílého domu. Takže prezident v Americe dnes není pánem Bílého domu. To je velice drtivá skutečnost, která navozuje velké obavy, protože se může stát, že skutečně jeho pozice už bude do té míry formální, jako byla pozice třeba Leonida Ilječe Brežněva ke sklonku jeho života počátkem 80. let, kdy už byl také jen nemohoucí loutkou. Ovšem měl za sebou 20 let velice tvrdého a panovačného vládnutí, takže to byl trochu jiný životní příběh. Nicméně jeho konec byl stejně tristní, připomíná mediální odborník. Po titulek Afroamerická marxistka a neokomunistické bezvědomí. Mnohokrát slyšel úvahy o tom, že Joe Biden byl prosazen jenom proto, aby po nějakém roce, roce a půl, byl stažen ze zdravotních důvodů a nahrazen Kamalou Harrisovou známou to afroamerickou marxistkou, která jako by zřejmě měla dovést Ameriku do ještě hlubšího stavu neokomunistického bezvědomí, v jakém se ocitá už dnes v době bourání soch, v době přemalovávání národních hrdinů na černo a podobně. To je země, která se v tuto chvíli jeví býti na pochodu do psychiatrické léčebny. A pod vedením paní Hrysové se jí to může povést velice snadno a rychle. Ale následky, které to bude mít pro celý svět, si radši nepředstavujeme. Takže jsme tu svědky toho, že tiskové oddělení pracuje za vrcholného politika jednoho ze dvou, tří nejdůležitějších lidí světa a to by nás nemělo nechat klidným, upozorňuje Petr Žantovský. Inspirací pro druhé téma se stal článek s titulkem Babiše juniora živí šafrovo vydavatelství, který vyšel ve středu na Echu 24. Zabývá se zprávou o tom, že Andrej Babiš, mladší, byl de facto vyzván šéf-redaktorem Fora 24 Šafrem k tomu, aby s nimi spolupracoval na různých projektech. Dokonce to i mladý Babiš nedávno v rozhovoru pro deník N přiznal. Doslova totiž řekl, byl jsem doteď na úsporách, ale teď už mám příjem, protože jsem začal spolupracovat na knize s panem Šafrem. A pak dodal, byl jsem osloven panem Šafrem, protože se Fórum 24 věnuje seriózně mému případu a tak dále. No, je to velmi zvláštní situace, nic na tom nemění ani to, že pan Šafr na to v dodatku k článku Echa 24 odpovídá stylem chytrého rákyně, konstatuje mediální analytik. Potitulek? Babiš junior je zjevně připravená a narežírovaná záležitost. V dodatku totiž tvrdí, že jeho aktivity jsou financovány nějakými institucemi, z níž jmenuje Nadační fond nezávislé žurnalistiky a další a že je doložitelným faktem, že žádná z organizací, které se podílejí na financování jejich mediálních aktivit, tedy šafra a spol, žádné prostředky mladému babišovi nepředala. Ale mladý babiš říká v deníku N, že nějaké peníze od šafra dostává, taky je asi dostal od šafra nikoli od těch bezprostředních organizací, o nich je řeč. To šafr vlastně nevyvrátil a neodargumentoval a tím pádem ponechal v platnosti původní sdělení mladého babiše. Samo o sobě celé to vyskytnutí se Andreje Babiše juniora v předvolebním boji je dost nechutná záležitost. Distancují se od toho i politici, kteří jinak celkem nemývají nějak velké skrupule. Kritizuje to třeba i Mirek Topolánek, říká pro parlamentní listy Petr Žantovský. Na první pohled je podle něj zřejmé, že Andrej Babiš mladší není úplně zdravý a že je tedy v pozici zcela jednoznačně manipulovaného jedince, kterému zřejmě pan Šafr nebo někdo jiný náležitě pochlebuje, náležitě mu hladí sebevědomí a vysvětluje mu, že je nejdůležitějším aktérem těchto voleb, protože má konečně příležitost se pomstít svému otci to všechno je strašně nemravné a strašně nefér, zejména když se kolem toho začal ještě motat filmař Vít Klusák, který je známý z minulosti kontroverzními projekty počínaje o ním českým snem. Celý Babiš junior je zcela zjevně naprogramovaná, jasně připravená a narežírovaná záležitost. Vys jeho konflikt s Babišem seniorem na mítinku v Ústí, o němž okolí mladého Babiše tvrdí, konkrétně Vít Klusák, že se tam dostali úplnou náhodou, poukazuje mediální odborník. Po titulek z novináře Šafra je propagandista a politický nadháněč. Takovou náhodu bych chtěl vidět, že o mítinku Andreje Babiše a Hnutí Ano nevěděli a dorazili na něj zcela náhodou. Blbost, naprostý nesmysl, kterému nemůže věřit ani ten, kdo ho vyslovuje. Je to celé nemravné, je to celé nechutné. Obzvláště, když k tomu ještě připočteme Pavla Novotného, starostu z Řeporí, který se zúčastnil oslavy narozenin mladého babiše a další a další vyjádření Mirka Kalouska na toto téma, která jsme tu už jednou citovali. Z toho, co si pamatuji po roce 1989, je to asi vůbec nejnechutnější předvolební kampaň nebo trik, který tady někdo režíruje. Pan Topolánek tvrdí, že ví, kdo to režíruje, nebo to tuší, ale že to neřekne, mě by to zajímalo, bylo by fajn, kdyby pan Topolánek řekl, co ví, protože by nám možná pomohl se mnohem snadněji orientovat v té předvolební čalamádě, domnívá se Petr Šantovský. Na této kauze ho ale úplně nejvíc udivuje jiná věc. Pan Šafr se vyjádřil, že považuje za zcela legitimní, když jako novinář ovlivňuje volby. Doslova říká, že má právo ovlivňovat volby, hlásí se k tomu, že chce ovlivňovat voly možná míněno volby a že si neumí představit novinářství, které by toto nečinilo. Tak si říkám, že je to velice zvláštní pohled na roli novinářů. Až do posud jsme se většinově domnívali, že novinář má především přinášet informace o světě takový, jaký je, případně ho komentovat, ale ovlivňovat volby, že je role propagandistů. Takže pan Šafr se zcela jednoznačně přiznal, že plní roli propagandisty a politického nadháněče. Abych tak řekl, to je zcela v rozporu s etikou a profesionalitou novinářské práce a pan Šafr tak potvrdil to, co si o jeho práci mnozí myslí dlouhá léta. Teď to sám řekl natvrdo a já jsem mu za to vlastně vděčný, tvrdí mediální analytik. Po titulek Konec smysluplné práce radního a jeho boje proti špinavostem. Závěr bude patřit facebookovému příspěvku, který na první pohled vypadá, že se autor nebere příliš vážně a umí si ze sebe udělat legraci. Ve skutečnosti však Prout samochvály myslí vážně. Přesně v polovině tohoto měsíce skončil mandát radního české televize pana Zdeňka Šerapatky. Svou vlastní činnost v radě ČT hodnotí ve facebookovém článečku. Mě na tom fascinuje ta jeho bohorovnost, to sebevědomí s nímž hodnotí kvalitu své práce jako smysluplné a proti porušování zákona a špinavostem. Vychází z toho jako mirek dušín. A dodává, že to poslední období, necelé dva roky, bylo odrážení snah o politické ovládnutí české televize Babišem, Okamurou a komunisty, což mi přijde hodně odvážné tvrzení. Samozřejmě ničím nepodložené. Od pana Šerapatky je to zcela běžná věc, že se vyjadřuje na konto kohokoliv a jakými jakýmikoliv výrazy a slovy, aniž by se zatěžoval jakýmkoliv podložením věcným a faktickým, upozorňuje Petr Žantovský. Šarapatkovo vyjádření, že posledních 24 měsíců bylo v úvozovkách utrpení s politickými sluhy, fízly, pro režimními patolízaly plagiátory a obskurními existencemi, které zvolila stejně obskurní část sněmovny. Zapadá do jeho profilu pan radní veřejnoprávní instituce, který je součástí systému, byl zvolen stejnou sněmovnou, podle jeho slov obskurní, jako ti, které nazývá politickými sluhy, fízly a tak dále. Jeho výrazivo je opravdu nehledané. Stačí si přečíst jakýkoliv jeho článek. Před lety začal psát do lidových novin. Skoro každý článek se týkal Miloše Zemana, protože s ním má nějaké nedohrané účty z dob, kdy v období kauzy Olovo působil na úřadu vlády a Miloš Zeman byl premiérem. Pak zdenek Šarapatka na základě minutové dohody s tehdejším šéfem úřadu Březinou odešel a neúčastnil se té mediální dohry Olova. Nicméně tehdy většina lidí, kteří sledují média a politiku, jeho jméno zaznamenala poprvé, podotýká mediální odborník. potitulek Šarapatkovo utrpení bylo vážné, ale mandát si zkrátit nedokázal. Vybavuje si také Šarapatkovo angažmá na Univerzitě Jana Amose Komenského, kde měl několik let kancelář a kde se také dobral doktorátu za jménem PhD. Nevím tedy, za co. Jeho dizertační práci jsem nikdy neviděl. Možná by bylo zajímavé, kdyby zveřejnil, mohla by být přínosným materiálem pro další rozvoj pedagogiky, kterou měl původně vystudovanou. Měl by se věnovat této vědě, protože v ní byl zřejmě úspěšný. Naopak v radě české televize mu muselo 24 měsíců utrpení s politickými sluhy, fízly a dalšími zanechat na jeho duševním stavu asi hodně nepříjemné šrámy, až je mi ho líto, že se tak trápil. Možná, že mohl svůj mandát zkrátit a trápit se kratší dobu, když to utrpení bylo tak vážné. To všechno je minulostí ale on velice suverénně vstupuje do boje o další mandát. Pokud by byl však zvolen, tak bych možná začal přemýšlet o tom, zda nemá šerapatka pravdu, když nazývá část sněmovny obskurní, dodává pro parlamentní listy Petr Žantovský. A to na závěr svého článku. No možná je pan Šerapatka masochista, když se chystá opět trpět v radě ČT.